Dobrý den všem, zase po nějakém čase. Já bych chtěl dneska poděkovat všem těm klientům, který jsem potkal v posledních dnech, protože ty poslední dny jsou samozřejmě ve znamení refinancování různých hypotečních úvěrů a nových hypotečních úvěrů. Mám pocit, že v okamžiku, kdy nám lezou sazby dolů, a oni nám opravdu klesají a ještě klesat budou. Rozhodně se nebojte toho, že nebudou klesat, já jsem přesvědčený o tom, že ještě klesat budou. Ale taky se zpřísňují samozřejmě pravidla pro poskytování hypoték ze strany bank. Tak nám přibývá zájmu o hypotéky a to je fajn, že se připravujete na hypotéky. Ale taky máme mám období, nebo začalo období, kdy lidé hodně investují. Velmi potěšující je, že vnímáte to, co občas napíší někde na sociální sítě, nebo si voláme s mnohými z vás a bavíme se o tom, jaký je rozdíl mezi investováním a spořením. A vy vnímáte velmi to, že je spořit, respektive investovat je potřeba. A vy investujete dneska, investujete dětem, investujete sobě, ale hlavně poznáváte tu ryzí zkušenost, co je to investovat na horší časy. Odborníci tomu říkají odložená spotřeba peněz. Ta odložená, nebo ten okamžik, kdy si ty odložené peníze spotřebujete, nebo můžete spotřebovat, je třeba koronavir. A teď se to všechno děje. Teď někteří musí sáhnout do rezerv, které si vytvořili. A teď začínají vnímat, že to má smysl. Teď ale také mnozí z vás vnímáte, proč jste neinvestovali a že teď smysl investovat má. Vnímáte také tu třetí věc a ta je důležitá. Nejenom proč máte investovat, protože můžou přijít situace, kdy ty peníze budete potřebovat. Korona, důchod, dětem na studia, na nový auto, nepůjčovat si, nebo jenom část si půjčit v budoucnu a mít našetřeno. Ale také je strašně důležité, všimněte si, co říkám, ne znehodnocovat peníze. Pokud je necháváte v nějakém spoření, tak ty peníze znehodnotíte a odevzdáváte bance ty peníze, nikomu jinému, protože jedině banka na nich vydělá, pokud je tam necháte. Pokud je necháte na spořícím účtu nebo na běžném účtu, proděláváte kalhoty. Pokud investujete 3, 4, 5 tisíc měsíčně a dáváte to do stavebního spoření, tak je to sebevražda ekonomická. To je úplný nesmysl tohle. Vy chápete a začínáte chápat, proč musíte investovat. Proč máme mít všichni jako pořád dookola zmiňovaní Němci, Švýcaři, Rakušané, Holanďané, Britové a tak dále. Proč se s něma vlastně můžeme jednoduše srovnávat? Chápete, že i matka na mateřské dovolené může dneska investovat od 300 korun měsíčně. To je úplně pro každého. Investování se nerovná ukládání peněz bohatých. Ano, mám zhruba 30% klientů, kteří jsou movití. Ano, říká se jim afluentní klient, ale je to v pořádku. Ty investují peníze a ty moc dobře vědí, proč je nenechávají na účtech. Protože u těch vyšších částek to je ještě více vidět, jak ty peníze znehodnocujete na účtech. Oni moc dobře vědí, že v nějakých běžných fondech, že v nějakých běžných věcech, které banky nabízejí, ty peníze nikdy nezhodnotí. A vy je tam taky nezhodnotíte. Vy musíte najít někoho, musíte hledat a musíte si vytvářet ta investiční portfolio. Ono to zní hrozně vědecky, ale to není žádná vědecká činnost. To je prostě jenom to, že potkáte někoho chytrého, kdo v tom oboru dělá dlouho, těch lidí je dost na českém trhu a ten se vám o ty peníze bude starat. Nebude vás obírat na vstupních poplatcích, expresních nebo v prvním roce, ale pouze průběžných, pokud si zaslouží odměnu. Nebo profesionálové vám dneska otevírají takzvané manažerské účty, manažované účty, to je přesnější. A tam už se dostáváme do situace, kdy dostává odměnu jenom z toho, co vydělá. To se dneska dá pořídit na českém trhu. V bance ne, u běžného finančního poradce ne, v pojišťovně už vůbec ne. A vedle toho samozřejmě pojištění. To je ta třetí kapitola, a jich je hodně. Prostě chápete čím dál tím více, jak je důležité investovat, nikoli spořit, jaký je mezi tím rozdíl. Chápete, že je potřeba se připravovat na hypotéky, ne takhle z patra se rozhodnout, chci to a jdu. Před chviličkou e-mail od vás. Dobrý den, pane Koziel. V dubnu příštího roku mám refinancování hypotéky, končí mi fixace. Nemohli bychom se už na to dneska podívat? Je přesně ono. Nebo dnešní ranní mail. Dobrý den, pane Koziel. Potřeboval bych se připravit společně s vámi na hypotéku. Chceme si s přítelkyní kupovat byt. Potřebovali bychom porovnat a zjistit, jaké jsou naše možnosti vzhledem k našim příjmům. Něco málo máme našetřeno, ale opravdu málo. To je přesně ten okamžik. Nebo, dobrý den, pane Koziel, chtěli bychom si odkládat bokem nějaké peníze. Můžete nám poradit někde? To jsou přesně ty situace, na které existují poměrně jednoduché odpovědi. Pak je potřeba se sejít, nebo si udělat nějakou videoschůzku, všechno vám vysvětlit. A hlavně
se prosím pěkně starat o ty peníze v čase, kultivovat ty vaše finance. A vedle toho je samozřejmě pojištění. Vždycky narazíme i na pojištění. Dneska ráno. A prosím tě, nemohl bys mě udělat k tomu ještě nějakou úrazovou nebo nějakou tu jednoduchou životní pojistku, když už pracuji v té profesi, která je vlastně riziková? No jasně, že jo. Samozřejmě. A všechno vyvážené. Víte, všechny ty věci musí být v rovině. Musí být v té kultivační rovině, v té rovině péče. Musí tam být to pojištění, musí tam být ty investice, spoření, někdo říká. Musí tam být penze v té rovině, musí tam být investování, jo? I právní služba, poradenství, odbornost, to všechno musí být v rovině. A vy tohle všechno máte mít jako pack, jako komplexní balík. A o tom to je dneska. A já vám za to moc děkuju, že investujete a že se nebojíte investovat a že to není pro bohaté lidi jenom. Oni vědí, protože už jim všichni všechno nabídli. Hledají ty nevšední věci a méně populární, méně dostupné. Nehledají atraktivní věci, oni hledají ty méně dostupné. Hledají to, co jim běžné banky nenabídnou, protože banky to nedělají v České republice. Ale vy to můžete mít také. Tak vám přeji krásný den všem a držte se, kdykoliv zavolíte nebo napište. Jsme tady pro každého a s kolegy se rádi postaráme o ty věci, které potřebujete řešit. Pěkný den.